0 ročníková práce v rámci studia disk přeneseno do studio y 1203 a nep není mi smutno 2003 studio y kolektivní projekt nic nás nezastaví a nep jeden den messengera na kole 2004 studio y drama v kostce 2005 studio y člověče skusto 2006 divadlo disk Černá díra, 2007, Davidské divadlo, Indian v ohrožení, 2008, H. divadlo, Patrick Marber, Don Juan v Soho, 2008, Divadlo Petra Bezruče, Exit 68, 2008, Divadlo Archa, Ubu se baví, 2010, Divadlo na zábradlí, Karel František Tománek, Vontit Velcl, 2011, Davidské divadlo, Vérák najméně nezáleží. Rozhodují činy. 2011. Divadlo VOSTO 5. Dechovka. 2013. Divadlo VOSTO 5. Karel František Tománek. Kakadu. 2014. Davidské divadlo. MAIDAI. 2015. Divadlo VOSTO 5.